Ahoj, dneska 29. července, začínáme zase z auta, jsou 4 hodiny ráno, 4.02 přesně, a jedeme opět na Srnce, hříje v plném proudu, takže uvidíme, co se nám dneska podaří ulovit. Opět jedeme ke kamarádovi do Dařbože, což je od Mladé Boleslavy asi hodinu a 15 minut. Samozřejmě jsem nezaspal, takže snídaně, tady ta mléčná rýže. To jsem zvědavý, jak to teda za jízdy budu jíst, ale tak snad nepřijedu k němu nějaký pokecanej od mléčné rýže. Zatím se s vámi tedy loučím, jedu a po příjezdu se zase přihlásím. Krátký video po lovu. Po úspěšném lovu. Tak a tady někde. Tam někde leží. Takže jdeme se podívat na nástřel. Srnec zůstal poráně v ohni. Říkám, že srnec zůstal poráně v ohni. Tak uvidíme, jestli ho najdeme. Takže teďka jdu na nástřel. Rytý od prasátek. Tady jsme stříleli. Tady Peťo, myslím, mu to bude někde v těch místech. A už ho vidím. Zdar. Pro dnešek už je lov u konce, byl úspěšný, jak jste viděli. Je 8.02 a jedeme domů. Dnes se tedy podařilo ulovit asi 5letýho srnce. Lov byl krásný, rychlej, po příchodu na posed. Jsme čekali asi 10 minut a sledovali na protější louce. Jsme sledovali srnu, dvě srnčata a srnce, který byl u srny. Ale vzdálenost tak 250 metrů, až se tam dalo došoulat, nicméně my jsme teda čekali na posedu. Za námi jsme zaregistrovali asi fakt po 10 minutách po příchodu. Tady si můžete ještě podívat na krásnou krajinu, která tady v okolí je. Takže po příchodu 10 minut jsme zaregistrovali teda mladýho srnce, dvouletýho šesteráka. Takže nic pro nás, byl nelovnej.
No a po chvíli ten šesterák jistil směrem tam do Houští, přes to pole s tou pšenicí a odtamtud vlastně směrem k němu vyrazil tady ten senec, kterýho jsme dnes úspěšně ulovili, vyhnal toho mladýho a asi na 4 minuty nám zmizel z dohledu. No a po těch 4 minutách se začal vracet zpátky vlastně do krytu. No a v tu chvíli na vzdálenost asi 90 metrů se tak se zastavil na poli a bral paši. Tak jsem střílel a snad zůstal v ohni. Já jsem moc rád, že dnešní den byl taky úspěšný. Je to poslední srnec, kterýho jsem u kamaráda lovil. Každý rok tam jezdím na 2 srnce. Jsem rád, že můžeme spojit příjemný s užitečným, takže si popovídáme, co se za ten rok stalo. A užijeme si senčíří. Zatím vlastně letos jsem tady přijel něco dřív, takže jsme ani nepískali, protože ta říje tady teprve začíná. Srnci jsou u srn, zvěře dostatek, takže nebylo třeba vábit. Takže to bude dneska všechno tady k tomu lovu, který tady úspěšně teda proběhl. A uvidíme, jestli se podaří do konce říje ještě nějakýho srnce ulovit. Pro dnešek se teda s vámi loučím. Pokud se vám video bude líbit, dejte like, dejte odběr a zatím ahoj.